Dámy a pánové, dovolte mi FH Střítel u dalšího videa. Než začneme, chtěl bychom vám jenom oznámit, že jsme si založili Twitter, plánujeme tam přidávat hlavně fanfakty všeho druhu a už teď tam něco je, takže se rozhodně podívejte, odkaz máte tady v popisku a zvažte sledování. Teď už ale zpátky k videu, ve kterém se budeme bavit o rostlinách a o jejich úžasné schopnosti jménem fotosyntéza. Už z prvního stupně základní školy všichni víme, že díky fotosyntéze máme na zemi kyslík a my tak máme co dýchat. Rostliny to však nedělají kvůli nám, kyslík je ve skutečnosti jenom vedlejším produktem, odpadní látkou tohoto procesu. A proč nemůžeme dělat fotosyntézu my lidé? Rozdílem mezi námi a rostlinami je způsob výživy. My se jako ostatní živočichové živíme heterotrofně, to znamená, že musíme přijímat už hotové organické látky z těl jiných organismů, ať už rostlin nebo zvířat, protože z nich získáváme energii. Rostliny se živí naopak autotrofně, takže se dokážou vyrobit své vlastní organické látky z anorganických, které dostanou z okolního prostředí. Proto nikdy neuvidíte rostlinu lovit nebo zabíjet zvíře, která pokud to není masožravka, ta totiž dokáže autotrofii a heterotrofii kombinovat a může tak jídat mouchy, když jí nestačí to, co má kolem sebe. No a fotosyntéza je právě tenhle magický proces, do kterého rostlina na začátku vloží anorganické látky, konkrétně vodu a oxid uhličitý, a přemění je na kyslík a cukry, ze kterých si rostliny stavějí svoje těla. K tomu, aby to dokázala, potřebuje rostlina energii, kterou bere ze slunečního světla. Možná jste také slyšeli, že fotosyntéza probíhá jenom za světla, takže v noci rostlina odpočívá a nic se neděje. To ale není tak úplně pravda. Fotosyntéza probíhá ve dvou fázích. Ta první z nich skutečně probíhá jenom na světle, ale ta druhá, takzvaná temná fáze, probíhá kdykoliv, za světla i za tmy. Teď už se ale konečně pojďme podívat na to, jak celá tahle záhadná věc vlastně funguje. Fotosyntézu si dělá každá rostlinná buňka zvlášť a používá k tomu speciální organely, kterým říkáme chloroplasty. V těch jsou uložené komůrky, takzvané tylakoidy, které obsahují barvivo zvané chlorofil. To je jen tak mimochodem zelené barvivo, a proto jsou všechny nadzemní části rostlin, kromě květů, zelené. Chlorofil je velice důležitý při té první fázi fotosyntézy, která probíhá na membráně tylakoidů. V téhle fázi musí rostlina přetvořit sluneční energii do takové formy, aby ji mohla dále zpracovávat ve druhé fázi. A to udělá právě díky chlorofilu. Do takové molekuly totiž co chvíli narážejí fotony ze slunce a vyráží z ní elektrony. Ty pak putují po membráně přes takzvané redoxní přenašeče a ztrácejí přitom energii, kterou si buňka uloží do chemických vazeb v molekulách ATP, což je zkrátka pro adenozin trifosfát. To je zásobník energie rostlin, taková rostlinná baterka. Ty elektrony, které tu teď ztrácely energii, se nám také ještě budou hodit. Tak se ale podíváme na to, co se děje uvnitř tylakoidů. V kapalině zvané stroma. Ta se skládá převážně z vody a i tato voda se při bombardování fotony štěpí na jonty. Konkrétně na kationty vodíku H+, a na anionty kyslíku. A tady máme ten náš kyslík. Tuhle chvíli ho rostlina nepotřebuje a tak ho klidně uvolní do ovzduší. Vodíkové kationty si však ráda ponechá a naváže je na molekulu NADP, čímž nám vznikne molekula NADPH2, ovšem s kladným nábojem, protože jsme navázali kationty. To se však dá snadno vyřešit pomocí našich elektronů, které nám tu před chvílí běhaly po membráně. Ty mají totiž náboj záporný a tak se k molekule rády přidají a získáme tak neutrální molekulu, která se nám bude zase hodit jako redukční činidlo v druhé fázi. Této druhé fázi se také někdy říká Calvinův cyklus. Už neprobíhá na membráně tylakoidů ani v jejich stromatu, ale ve stromatu samotných chloroplastů. Teď už se konečně dostáváme do chvíle, kdy se z anorganických látek bude vyrábět cukr, glukóza. Probíhá tu opravdu hodně chemických reakcí a tak si to projdeme dost zjednodušeně. Nejdříve se podíváme na to, co jsme dostali z první fáze. Máme tu energii uchovanou v molekulách ATP, a redukční činidlo NADPH2. Budeme potřebovat ještě jednu důležitou přísadu, oxid uhličitý, který rostliny přijímají malými pory ve svých listech. Tyhle přísady budeme postupně přidávat do našeho cyklu, který začneme u látky zvané ribulóza. Jediná důležitá věc, kterou o ní potřebujeme vědět, je, že se skládá z pěti uhlíků a nějakých těch vodíků a kyslíků k tomu. Teď k ní přidáme náš oxid uhličitý, který, jak vidíme ve vzorci, obsahuje jeden uhlík. Dohromady tak dostaneme molekulu o 6 uhlících. Ta se rozštěpí na dvě triózy, což je označení pro jakýkoliv sacharid se třemi uhlíky.
těmto dvěma triózám pak přidáme energii z ATP, vodík z NADPH2 a na konci téhle reakce konečně dostaneme organickou glukózu, kterou si rostlina uloží hlavně do plodů, které jsou pak díky tomu tak sladké. Ve skutečnosti je to ještě trochu složitější. Teď je potřeba ještě zdůraznit, že aby šlo o cyklus, musíme někde znovu získat ribulózu, abychom mohli celý tenhle cyklus do nekonečna opakovat. Těsně před vznikem glukózy se nám cyklus rozdělí a pouhá 1/6 všech našich ingrediencí se použije na výrobu glukózy. Ze zbylých 5/6 se vyrobí nová ribulóza. A to už je skutečně všechno. Takhle se dokážou rostliny vytvořit svoje těla jenom z vody, oxidu uhličitého a sluneční energie. Kdyby tenhle složitý proces nefungoval, neměli bychom co dýchat, a hlavně by nikdy nevznikly organické látky a živočichové by se tak vůbec neměli z čeho vyvinout. Bez fotosyntézy by také neexistovalo uhlí ani ropa, protože to jsou všechno organické zbytky odumřelých rostlin a živočichů staré miliony let. Podívat se můžete ještě na naše biochemické video o DNA a RNA, nebo na fyzikální video, kde se dozvíte více o fotonech. Odkazy máte tady nalevo. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát ples nahoru, případně video sdílejte. Já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Zatím čau.